Ahoj děti, strana 26 je zakončena pátým cvičením, což je slovní úloha, kterou si vyřešíme společně. Čteme. Přečtím. Graficky znázorní a úlohu vyřeš. Jo, nyní nápověda z hůru nahama, tak vy si otočte sešit a kontrolujte mě, jestli to čtu dobře. Nápověda. Při podávání ruky se druhému člověku díváme zpříma do očí. Ano, to bychom měli. A co to má společného se slovní úlohou? Uvidíme. Přečteme si zadání slovní úlohy. Paní učitelka si podala se všemi žáky ruku. 24 žáků se při Podávání ruky dívalo paní učitelce do očí, a čtyři se jí do očí nedívali. Kolik měla žáků? Řekněte, kolik žáků se zachovalo správně. Tak pravítko, budeme podtrhávat otázku, a ta je vlastně tady. Takže. Kolik měla žáků, tak. A dál už je jenom takový úkol na říkání, řekněte. Takže to nebudeme muset úplně psát, jenom si to řekneme. Tak. Dívalo se. Tady je informace. Si před... se dívalo, ano. Takže 24 že to je žáků, to si budu pamatovat. A potom tady další informace se nedívali, nedívalo se čtyři. Tak, graficky zázorní, 24. Takže 10, 20 a 1, 2, 3, 4. To jsou ti, co se dívali do očí při podání ruky. A potom ještě 4, 1, 2, 3, 4, kteří se nedívali. A teďka my chceme vědět, kolik měla žáků paní učitelka. Takže to je dohromady. Budeme sčítat. 24 plus 4 rovná se. Nic těžkého. 28. Kolik měla žáků? Měla 28 žáků, ale já si myslím, že zase tak krátkou odpověď bychom tam nemuseli napsat. Můžeme to vzít s paní učitelkou. Paní učitelka měla 28 žáků. Tak, paní učitelka, na začátku velké písmeno a tady pozor, něká souhláska. Tak, paní, píšeme. Té druhé pomocné linky, která je znázorněna tím modrým, paní učitelka, další měkká souhláska, učitelka. A teďka se vrátit, ať tam mám všechno. Učitelka měla, pozor, mé s háčkem, mě. 28 žáků. Žáků. Tak, pozor. Žáků a nezapomeneme zavřít větu. Tak, to by byla odpověď. Řekněte, kolik žáků se zachovalo správně. V nápovědě bylo, že se správně zachovali ti, kdo se zpříma tady zpříma, dívá se zpříma do očí. Takže to byli ti, ano, ano, tyhle ty, 24. Takže já si tady ještě napíšu 24 správně. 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 Tak, na odpověď celou mě to nevíde. Podíváme se na řešení. Tak tady čtyři, tady by mohly být plné kolečka, protože to jsou zase jiné děti, ale dobře, paní učitelka měla 28 žáků, tak to jsme to vyřešili ta a měli tady víc místo. Správně se zachovala 24 žáků, já tady mám jenom správně, 24 správně. Tak, no a teďka záleží, jak si to vyberete vy a jestli to zvládnete úplně samostatně, ale já si myslím, že ano.